Přátelé, štve mě, jak moc používáme v našem světě, ještě dneska, v roce 2012, v České republice, igelit obecně a igelitové tašky. Při jakýmkoliv nákupu, jo, že už v supermarketech je to možná lepší, ale většině v obchodů, aspoň moje zkušenost je taková, přijdu a automaticky dostáváte tašku a kolikrát se až prodavači divějí, když jim řeknu, že tašku prostě nechci. Já se dočet, že tašek igelitových, zajímalo mě, jak tohle někdo odhaduje, se na světě spotřebuje 500 bilionů až trilion. Já ani nevím, co to je za číslo, strašných nul, ale celkem si budu představit, že je to milion tašek za minutu, což mi přijde obrovský. Vylekalo mě celkem uvědomění nebo informace o tom, že tašky se rozkládají 500 let, což je taky kolik lidských životů se vejde do 500 let, kolik tašek tady po nás, po každým z nás prostě zbyde. Patří údajně mezi 10 věcí, které nejvíc znečišťují oceány. Úplně mě překvapilo, že uprostřed tichého oceánu existuje nějaký Great Pacific Garbage Patch, nějaký obrovský plastový ostrov, kde některý lidi odhadují, že je to větší než Spojené státy. Teď podle nějaký nedávné studie údajně odhad je lehce menší, že to je dvakrát velikosti Havajského souostroví. Stejně mě úplně šokovalo, že si představíte, že uprostřed oceánu narazíte na v podstatě fakt ostrov, tvořený odpadkama, plastovýma lahvema, taškama, kaší, nějaký divný věci. S tím, že ty věci se nějak rozpouštějí, stávají se součástí planktonu, žerou to ryby končí na našem talíři. Zase zajímavý celkem koloběh. Překvapilo mě třeba, že stát jako Rwanda ve střední Africe, a to je to už pár let, co zakázal igelitky. To bylo asi v roce 2008, kdy jsme byli s kamarádem v západní Africe, na druhé straně kontinentu. A mě tam tenkrát šokovalo to množství plastu, jo, to bylo asi po 10 letech, co jsem v tom místě byl. A ta změna byla obrovská, že někdy v roce 96, myslím, jsem tam byl poprvé, tak člověk občas zavadil o nějaký kousek plastu, o nějakou tašku, ale najednou se tím doslova brodíte. Oni to zametají nahromady. A to jsou fakt jakože igelitky, petlahve, různý prostě plasty divný. A na těch hromadách, na kterých to smetou, tak to pak hoří, oni to zapalujou, aby to jakoby vyčistili. Takže se brodíte plastem a pak dejcháte takovej ten, jestli si dovedete představit, jak smrdí plast, když se pálí, že na českým venkově je to taky celkem ještě populární palivo. Tak si říkám, kam tohle povede. Jo, že chudáci ty lidi, co tam prostě jsou nucený žít, tak se mi líbí celkem příklad té Rwandy, že prostě se rozhodli, že si ty igelitky do země nepustějí, protože vědějí, jak to vypadá jinde v Africe, jo, že se fakt doslova tím plastem prodíte. Nebo příklad tady kousek od nás z Irska, kde snad v roce 2002 zavedli takzvanou plastax, daň z plastu, myslím, nebo z igelitových tašek z plastu, ani nevím. A údajně se snížila spotřeba igelitek o 90%, což zajímavé číslo. A ušetřili bilion tašek, což je zase zajímavé číslo, což má být 18 milionů litrů ropy. Což možná všechny ty čísla vem čert, spíš jde o to, že každý z nás se dnes a denně rozhodujem o tom, jestli po nějaký takový igelitce šáhnem nebo ne. A já jsem se rozhodl už být relativně nekompromisní a prostě si ty igelitky nebrat. Snažím se mít s sebou vždycky nákupní tašku. Já mám tuhle tu oblíbenou z prvního pražského TEDxu, taková jako pěkná textilka, kterou se snažím mít s sebou. A když jedeme nakupovat autem, tak tam máme taky vždycky tašky.
A myslím si, že to je možná to jediné, co můžu udělat, kromě toho, že se pokusím říct nějakých pár myšlenek tady na kameru. A myslím si, že to je, co může udělat každý z nás. Prostě se rozhodnout si tu tašku nevzít a možná ještě říct prodavačovi, který tu tašku má údajně dávat. Jo, mě kolik prodavačů řeklo, ale já to mám prostě v popisu práce, po mě to prostě chtějí. Tak, že můžeme možná říct prodavačovi, hele, my to fakt nechceme, protože tohle. Jo, že stačí fakt zagooglovat a člověk zjistí, jak moc toho všude je kolem nás. A nebo stačí vyjet do zemí, jako je Mali, nebo prostě v podstatě kdekoliv narazíte na moře. Dneska v moři, když si zaplavete, tak už v podstatě neexistuje, že byste nepotkali v tom moři nějaký plast. A když pak vidíte mrtví zvířata, který umřeli díky tomu, že se zamotali do nějaký tašky nebo síťky nebo nějakého plastu, kterým dáváme dohromady plechovky, tak vám prostě z toho je smutno. A říkáte si, že to prostě změnit můžeme. A to je ze strany zákazníka. A pokud máte biznis, tak stejně tak to chce prostě přemýšlet o tom, do čeho balíme naše výrobky. A zase jsou mraky plastových věcí, které prostě být nemusí. Dá se to dneska už dělat výrazně jinak, technologie se posunuly. Takže hlasuju pro konec tašek a děkuju vám, že si je příště nebudete brát. A pokud máte firmu, že budete míň balit svý výrobky do plastu. Děkuju.